Jan Neruda narodil se na Malé Straně v Praze a v podstatě tam prožil celý svůj život. Co? No, kdo? Martine? Tak, přátelé, dneska si dáme opakování soustavy rovnic, uklidte si tamhle ty kabelky, připravte se, Lenko, nekoukej a piš. Žádná celá 5y minus žádná celá 3z se rovná žádná celá 3. Nějaký šum tady slyším. 1 plus žádná celá 2z se rovná 1,1. Kdo bude mít dobře, přinese. My to počítali už? Ne. Jo, ale vám to počítala Estela 18.4. 2 hodinu, co jsme měli matiku. No tak to teda nevím. Víte, Estela. Přátelé, vidíte si rýsovací potřeby. Ježiš. Kde mám to průšítko, kam jsem ho dala? Run. To je těch praží. Ta modrá je moje. Ta napravo, druhá. Ta druhá zleva, nahoře. No, ta modrá. Jo. Ten večer máš tím zelené. Čtvrtá řada od stola, druhý zprava a nahoře úplně. Ten čtvrtá řada. Přesně tak. Prava s tím zeleným. Jdi doprava tam s tím zeleným. Svoji bych si mohla být. Tak, dneska se týče zkoušení. Chemie. A takhle by mohou, nebo spíš mohla přijít Melanie. Tak úkol je velmi jednoduchý. Zopakuješ vlastnosti a použití hořčíku. Tak, Melanie, základní vlastnosti hořčíku. Je to hořnový kov? Tak, ty to zkus, jestli opravdu
je fyzika anebo chemie? Německo po válce bylo rozděleno na celé velké 4 válečné zóny. No tak můžeš, no. První patřilo Sovětskému svazu, druhé patřilo. Tak, první světová válka začíná 1. září 1939 napadením Polska, kdy němečtí vojáci mám doma je pena. Já ho mám! Tak, otevřete si sešity, napište dnešní datum a nadpis Jan Neruda. Jan Neruda byl ovlivněn, když dělá herna. No co to je? Já jsem prdel! Eliška Benešová. Skvělá organizátorka, skvělá sportovkyně, jezdí na koni, taekwondo, no prostě perfekt. Lukáš Berger, moje Lukíno, od začátku bylo Lukíno. Perfektní kluk, vždycky se přidá k jakékoliv akci, je milej, něžnej medvídek. Estela Cmuntová. No, přišla k nám až v 8, ale docela se zapojila do všech akcí. A nejvíc mě překvapila, když dává dohromady akademii. Martin Eichler. No, skoro ho neznám, protože v posledním roce často jezdil do zoo. My víme proč. Má rád zvířátka. Monika Fialová. Něžná, křehká, krásná holčina s modrýma očima a blond, ale je chytrá. Tomáš Holada. No, má snad počítač v hlavě. Na všechno pamatuje, o všem ví a má organizační schopnosti. Perfektní kluk. Renata Koukalová. Jezdí na koni. Koně jsou její láska. Moc jí přeju, aby jí všechno vycházelo a i nové škola by měla úspěchy. Eliška Kverková. Přišla k nám až do 9, takže se u nás moc neohřála. Doufám, že se jí ve všem bude dařit. Nikola Kvídová, totéž co Tomáš. Počítač v mozku. Na všechno je připravená, všechno ví a má organizační talent. Skvělá holka. Dáda Matušková. Nádherný oči, krásný vlasy a hlavně umí kreslit. Mám od ní jeden portrét, visí mi v ložnici a každý ráno si na ní vzpomenu. Petr Novák. Tichý, nenápadný a co hlavně důležitého, má vždycky přesný čas na svých hodinkách. Klárka Otlová. Od začátku jí závidím její nádherný vlasy, krásný, úžasný dlouhý vlasy. Přeju jí do dalšího studia hodně úspěchu, protože byla mozkem třídy. Úžasná holka. Eliška Úřadová. Křehká, krásná holka, tanečnice. Doufám, že u toho tancování zůstane. Taky přeju všechno nejlepší do dalšího studia. Markéta Papučíková. Přišla k nám v 8 a moc mezi nás nezapadla. Škoda. Doufám, že se jí v další třídě na střední škole bude dařit víc. Luděk Procházka. Nadšený golfista a navíc takovej filozof třídy. Tichý kluk, všechno ví, všechno zná. David Ratimec. Přišel k nám taky až v 8 třídě, ale zapadl mezi nás úplně skvěle. Navíc je to moje citová záležitost. Taky skvělý kluk. Terka Růžičková. Nenápadná, ale strašně ukecaná. Ale chytrá holka. Taky přeju jí všechno nejlepší do nového studia. Honza Šlefr. Skvělý sportovec, nadšený fotbalista a na jeho lášky na ty nezapomenu. Taky přeju všechno nejlepší do nového studia. Drž se, Jára Sládek, balíč třídy,
Přechod úžasného kalibru. Paráda. Járo, drž se na dalším studiu. Denisa Solnařová. Krásná, jemňonká holka, která se trochu potýkala s češtinou, ale vždycky vyšla vítězně. Deniso, taky. Držím palce. Hodně moc. Klárka Suchá. Jemňonká, křehká holčina. Vždycky jsem si myslela, že je taková diplomatka třídy. Osvědčila se. Skvělá holka, drží mi palce při práci s malými dětmi. Zdenka Suchá. Duše třídy, sportovní třídy. Jde do všeho s vervou a nadšením. Co na srdci, to na jazyku. Přeju, aby v dalším životě byla vždycky šťastná a spokojená. Lenka Šindelářová. Až budu stará, vetchá stařena, s radostí se svěřím do jejich rukou. Bude zdravotní sestřička a bude to paráda. Vašek Šplíchal. Nadšený sportovec, on totiž má velké úspěchy v šipkách, takže mu přeju, ať se stane mistrem světa a já se budu vždycky pyšnit, že jsem ho znala. Melánie Unvericht. Roztržitá, zapomnětlivá, na všechno si vždycky ptá, ale je skvělá, něžná a mám jí moc ráda. Kuba Werner. Tichý kluk, velmi zádumčivý, skvělý češtinář, horší dějepisář. Přeju mu do dalších let a do dalšího studia hodně štěstí. Adam Okrouhlík, další velký sportovec naší třídy. Navíc hezoun a elegant. Moc mu to sluší a bude mu to slušet i nadále. Sam Zachariev. Přišel k nám taky o něco později, ale taky zapadl do naší třídy. Skvělý angličtinář, trochu horší matikář, ale i tak on se ve světě určitě nestratí.